To, na čem přijíždí náš kameraman Tomáš, je to kolo, na kterém jsme začínali. V podstatě nic nenormálního, takové známe úplně všichni. To, co tady stojí před námi, už dneska taky není nic nenormálního, nicméně já se na to docela rád vyptám, protože tohle je elektrokolo, nikdy v životě jsem na tom neseděl. Těch elektrokol tady máme několik a přivezli nám je pánové Petr Dušek a Miroslav Skokan. Dobré ráno. Dobré ráno. Pojďme si teda zastavit třeba u tohoto kola. Tohle je nějaké takové to typizované, dejme tomu. V podstatě toto je takové klasické městské elektrokolo. Co se týče těch elektrokol, tak rozdíl mezi klasickým elektrokolem na první pohled nepoznáte. Vypadá stejně jako obyčejné jízdní kolo, navíc obsahuje motor, baterii, ovládací prvky, ovládací mechanismus, na kterém si daný jezdec nastaví míru asistence, to znamená úroveň, jakou chce šlapat a jakou chce, aby mu elektrokolo pomáhalo. Ano, to je přesně ono, co vlastně on si člověk myslí, že na tom nemusí vůbec šlapat, ale může klidně, pomůže mu trošku. To právě, že není tak úplně pravda. Na elektrokolech, které jsou schválené na provoz na našich pozemních komunikacích, vždycky musíme šlapat, akorát záleží na nás, jaký způsob jízdy si zvolíme. Buď se můžeme svést jakoby zadarmo a budeme pouze šlapat nohama na prázdno, anebo si budeme šlapat stejně jako na klasickém jízdním kole, trošku zabereme a motor nám pomůže. Existují třeba silnější, vemte si tohle, protože jsme se dozvěděli, že vám nefunguje mikrofon. Existují třeba silnější motory a slabší motory, když třeba na to nasedne trošku silnější člověk, tak že potřebuje silnější kolo? Tak samozřejmě existují silnější motory, nicméně, abyste na tom kole mohli jet po silnici, tady po pozemní komunikaci, tak je to omezeno 250 W. To je dáno evropskou normou. To je jako motorek, to je 250 teda. To je nominální výkon toho motoru. Samozřejmě ta řídící jednotka, která v tom je, tak je schopná do toho pustit vyšší proud a tím pádem to elektrokolo je schopno se dostat. To je moc odborné, jenom mi řekněte, jede to nebo nejede? Jede to velmi dobře. Pořádně, Fakt. Těch 250 W, že už když na to nasedne takový člověk jako já Je to v podstatě tak, že všechny ty elektrokola jsou sériově omezená na 25 km v hodině. Do té doby nám pomáhá motor, když pojedu rychleji, můžu jet rychleji, ale pojedu si už za svoje. A opravdu i člověk, dejme tomu vyšší hmotnosti, bez problému na to může jet. co do Krásně kopce? to uveze. Vyjede to do kopce? Jasný, určitě. Tam je samozřejmě potřeba počítat s tím, že si malinko šlápnu víc, ale je to neznatelně oproti tomu, kdybych jel sám. A teď mi řekněte, to nefunguje jako u auta, že když jedu, tak dobíjím. To prostě jenom vybíjím. Přesně tak. Jsou systémy, které umožňují rekuperaci, dejme tomu zpětné dobíjení baterie. Nicméně tyto systémy jsou poměrně dost finančně náročné. Bavíme se jenom o tom samotném elektrosystému kolem 50 a více tisíc. A v našich podmínkách, kde nemáme tak kopcovité terény, kde bychom zužitkovali zpátky tu energii, popřípadně tu výšku, kterou jsme nabrali, tak je to nevyužitelné. A kde to má zásuvku? Tady si oddělám kolík. Tady z druhé strany to doplním si nabíječku. A tu šňůru máte kde? V podstatě je to naprosto standardní nabíječka jako u notebooku, akorát má jinou koncovku. A strčím to do zásuvky doma? Přesně tak. Za jak dlouho se to nabije? V podstatě, když bych to vzal úplně z gruntu, tak takový nějaký úzus platí, že 15 km jízdy rovná se hodina dobíjení, to znamená, pokud mám baterii úplně vybitou, zhruba 4 hodiny do plného provozu. Za 4 hodiny a potom s tím ujedu teda kolik? V podstatě zase záleží na typu kola, baterie, ale počítejme 50 a více kilometrů. Ono, já do toho vstoupím, u těch sportovních kol, která jsou na ty delší cesty, tak samozřejmě jsou k tomu uspůsobena, takže tam ten dojezd může být až nějakých 100 kilometrů. Právě tím, že ta baterie lze u převážné většiny z těch kol výjmout z toho šasy, tak si můžete v podstatě, když jste na nějakém delším výletě, tu baterii výjmout, sednete si na oběd, sednete si na pivko, hodinu si tu baterii dobijete a máte v podstatě 15 nebo 20 km k dobru a můžete jet dál. Ono samozřejmě to elektrokolo je schopné jet i bez baterie, sice je o nějaký kilogram těžší, ale není problém, i když vám ta baterie dojde, ten výlet si na něm dojet. Já tu baterku potom budu muset zase po 2 letech vyměnit, jako je to u mobilů a tak dále. V podstatě ty 2 roky je hodně málo, co říkáte, opravdu reálně, co máme vyzkoušený, je 4 až 6 let. Životnost baterie, v podstatě ale zase záleží, jak se člověk té baterii chová. Je možno jí nesprávným užíváním tu baterii opravdu během roku zničit, ale v případě, že se o tu baterii starám tak, jak mám, 4-5 let bez problémů vydrží. Pánové, já vám sem na další vstup pošlu Teresku, doufám, že ji necháte sjet, protože ta bude mít možná víc času než já. Tohle vám zase odeberu, moc krát děkuju. Právě tady probíhá test elektrokola. Já musím říct, že na tom sedím poprvé a je to naprosto skvělé. Párkrát šlápnete takzvaně na svoje triko a pak už jedete na motorek. Je to jako když zdoláváte nějaký kopec a najednou vás takhle někdo pěkně
pošprtne za záda a máte pocit, že do toho kopce letíte. Pánové, dobré ráno. Vy už jste tu s Petrem lecos o těch elektrokolech naťukli, děkuju. Musím říct, že to je vážně super pocit. Chci se ale zeptat, neměla jsem přilbu, prý to na elektrokole nevadí. Nevadí, je to v podstatě jakoby na klasickém jízdním kole a záleží jenom na vás, zda se rozhodnete a budete se starat o svoje zdraví a tu přilbu si vezmete nebo To ne. znamená do 18 povinně a od 18 Tak, libovolně. dobrovolně. Na tomhle kole můžu zdolat i lecjaký třeba kopcovitější výlet. Když ale musím nějakou část té cesty urazit v autobuse a tak dále, můžu tam s tímhle cyklokolem bez problémů? To už je potom kolikrát taky na domluvě s tím daným řidičem. Třeba na takovéto běžné cestování je úplně ideální tento typ elektrokola, takzvané skládací kolo, které je během minutky kompletně celé rozložené, zabírá nějakých 90 x 60 x 30 cm a je možno umístit a převést v podstatě v jakýmkoliv osobním automobilu, v jakýmkoliv kufru. Tahle ta elektrokola tedy mají baterii, to je ta hlavní věc. Když tohle kolo servisuji, má to nějaká zvláštní pravidla, třeba když tu baterii ukládám na zimu, mimo sezónu? No, v podstatě, co se týče ukládání baterií, tak by se mělo dodržovat několik pravidel. Důležitá je teplota skladování baterie. Ta teplota by měla být zhruba mezi 5 a 12 stupni Celsia. Baterie by měla být nabitá zhruba na 3/4 a v polovině zimy, leden, únor, taky nabít do plna a v podstatě na začátku sezóny už jen stačí dobít tu baterii naplno, plně vybít, to znamená takzvaně sformátovat baterii a můžete vyrazit na další cesty v nové sezóně, takže nic složitého. Vy jste nám přivezli ukázat tahle krásná elektrokola, která už jsou jako elektrokola postavená, ale co když mám doma bicykl a chci si ho nechat na elektrokolo předělat? To je poměrně taky hodně žádaná věc u našich zákazníků. Vezmeme třeba tady ten typ elektrokola. Vlastně na první pohled jedná se o naprosto klasické trekkingové kolo, které vlastní dneska skoro každý z nás. První věcí je určitě se nad tím kolem zamyslet, za to elektrokolo není staré, je v technicky dobrém stavu, aby se nám vůbec vyplatila ta investice. Tedy to normální kolo, jestli není staré. Přesně tak. V případě, že se rozhodnu pro tu přestavbu, tak vyměním část komponent. Tady u toho kola třeba máme motor v předním kole, je možnost ovšem motor namontovat i do zadního kola a potom je v podstatě poslední možnost a to je středový pohon, který je právě zase vidět tady na tom červeném kole vedle, který je malinko teda dražší, co se týče pořizovací ceny, ale zase naopak ten dojezd a veškeré věci ovládání kola je naprosto identické potom jako na klasickém jízdním kole, i rozložení hmotnosti, těžiště a všeho. Když se tady podívám v garáži nebo někde v kolárně na to své staré kolo, co jsou takové základní znaky, abych poznala, jestli to ještě má cenu nebo ne přestavovat? No, v podstatě ze začátku bych asi uvažoval o stáří toho kola. Protože pokud máte kolo starší 5 let, tak tam už je opravdu na zvážení, protože ta komponenta jsou starší. Pokud na tom už předtím jezdíte na tom kole, tak už ta komponenta jsou opotřebována. Takže v tomto případě bych asi volil koupit nového kola nebo novějšího a na to bych teprve realizoval tu zástavbu. Mění se třeba maximální možná rychlost, když je to kolo přestavené? Ne, tam je to dáno právě evropskou legislativou, která je navázána zase na českou, takže abyste na to mohla na pozemní komunikace, tedy na silnici, tak maximální rychlost musí být 25 km/h. Samozřejmě bez motoru můžete jet rychleji, ale ta asistence je pouze do 25 km/h. Jsou nějaké speciální pravidla pro to tedy, kde tahle ta elektrokola uchovávat, myslím, v normálním provozu v sezóně? Není tam žádný problém, opravdu kolo se chová jako na klasické jízdní kolo, takže nemám s tím žádný problém. Může s tím jezdit kdekoliv, na cyklostezkách, po pozemních komunikacích, pokud to elektrokolo samozřejmě splňuje veškeré ty normy. Já bych řekla, že takové elektrokolo je cyklovychytávka sama o sobě, je ale něco, na co by si tady člověk měl dát pozor, nějaký takový tip váš? Tak co se týče jakoby výběru toho samostatného kola, tak je dobré určitě zajít buď do prodejny klasických jízdních kol, kde se věnují této problematice nějakou delší dobu, popřípadě zvolit nějakou specializovanou prodejnu, kde samozřejmě výběr těch elektrokol je podstatně vyšší, kolikrát mi i daleko lépe poradí, ideální si elektrokolo vyzkoušet, aby splňovalo veškeré požadavky, o které já stojím. A další věcí, teda, čeho bych se určitě vyvaroval, tak je nákup vyloženě podezřele levných elektrokol, na které do budoucna je velmi velký problém sehnat náhradní díly a také bych se asi vyvaroval nákupu elektrokola přes internet. Petr Dušek a Miroslav Skokán nám radili, jak na elektrokolo. Já musím ještě jednou říct, že to je výborný pocit, rozhodně aspoň stojí za vyzkoušení a za úvahu.